Marsili, smím ti představit svoji dceru, slečnu de Seru? Velmi krásná. Stále bohatá na děvě. A plná úsměvu. A utvářená právě těmi lety, která já sám ztratil. Byla jako mé vlastní mládí. Čas. Bezbarvý a neuchopitelný. Čas, že jsem ho mohl téměř spatřit a dotknout se ho, se přede mnou zhodnul do téhleté dívky. Chápal jsem už, co je to stáří. Stáří, které je na světě možná v našem životě jedinou ze všech skutečností, jedinou, o které si udržujeme nejdéle pojem čistě abstraktní. Když se díváme do kalendáře, když píšeme data na své dopisy, když vidíme, jak se žení děti naši přátelé, naše přátelé, aniž si přitom vlastně uvědomujeme, co to znamená. Když mluvíte o katedrálách, nemůže mě nedojmout vaše intuice, která vám umožňuje uhodnout to, co jsem nikdy nikomu neřekl a co zde píši prvně. Že jsem totiž chtěl dát každé části své knihy titul. Předchrámí, barevná okna v Aspidě a tak dál. Píše Proust svému nakladateli. Není snadné hrát představení, zatímco hoří katedrála v Notre Dame a vy se na to můžete dívat takřka v přímém přenosu. Mrazí vás z toho, že proustovské věty pronášené na jevišti zrcadlí to, co právě zažíváme. Ráno se vzbudíte a uleví se vám, že přece jen neschořela celá. Jen, i když ji opraví, bude to už jen replika. Ano, dnes už nedokážeme vystavět proustovskou katedrálu tak, aby každého, kdo do ní vstoupí, jí mala závrať. Ale utkávali jsme se s románem téměř rok a pokud se alespoň někteří diváci budou mít chuť po shlédnutí představení zanořit do proustovského světa, nebyl to ztracený čas. Zápalkou umí škrtnout každý. Dnes tedy hrajeme za Notre Dame. Proust by zřejmě dodal. Neboť život nás natolik zklamává, že nakonec věříme, že literatura s ním nemá nic společného. A jsme pak ohromeni, když vidíme, že ty vzácné představy, které nám předvedly knihy, se zcela náhodně, zcela přirozeně a beze strachu, že ztratí svoji originalitu, vystavují na odiv přímo uprostřed každodenního života. Amen. Stromy i letité stromy, co mi
Já bych jenom k tomu románu na úvod řekl to, že ten román není slavný proto, že je tak obrovský. Takových obrovských románů je víc, ale je důležitý prostě v tom, co objevil. Kdybych o tom měl povídat, abyste si to představili úplně normálně, tak si představte, že byste dostali teď třeba úkol, abyste 10 minut z celého dne zaznamenávali prostě to, co teď vidíte, cítíte, jaké máte postřehy, a snažili se zaznamenat to, co nejpoctivěji a pokud možno do hloubky. Samozřejmě museli byste vnímat to, jaký má někdo oči, proč přišel zrovna v tomhle oblečení, proč tohle oblečení na mě působí tak neobyčejně nezajímavě, proč ten člověk nosí brýle tak, že mě to vlastně vůbec nezajímá a není to vůbec pozoruhodné, proč naopak přišel člověk, posadil se tak a udělal gesto, které mě absolutně omráčilo. Jak to souvisí s vkusem, který mám já, a jak to souvisí s vkusem obecně ve společnosti. Proč od někoho cítím takovou emoci, kterou vzbuzuje nějaká drobnost v jeho třeba obličeji nebo v tom, jaký udělal gesto. Proč ten člověk působí najednou hřebotně a proč vnímám někoho taktně a někoho proč prostě tyto věci jsou zaznamenány takhle a co je to za servis a proč najednou jsem položil ruku na stůl zrovna takhle ve chvíli, kdy se cítím třeba trochu nervózní a tak dál a tak dál. Je to prostě, dostali byste se do určitých pastí, protože byste museli vyjádřit, co to třeba je vkus, co to je okamžitá emoce a jak ji rozlišit. K tomu potřebujete nejenom prostě velké vzdělání a nejenom vzdělání, ale potřebujete právě nějak vyvolat takový senzor a vzdělávat ho, velice jemných, vzrušivých emocí, které zaznamenáváte. Kdybyste tohle dělali poctivě třeba dneska, tak vím, že jsem přesvědčen, že když přijdete večer domů a přečtete si to, co jste psali s úporností, poctivostí a snažili se dobrat pravdy okamžiku těch třeba 10 minut jenom, tak zjistíte, že jste prostě nejenom objevili světě trošku velké, ale že z toho dne vám zůstalo právě těch 10 minut jako nejcennějších, neboť jste ten den, řekněme, samozřejmě velmi lidsky prošli v takovém nějakém, možná nějakém mechanickém čase, možná v nějakém automatismu, že se si vlastně téměř 80% času toho dne vůbec neuvědomovali. A těch 10 minut najednou vám přijde prostě strhujících a jste překvapeni, jaké věci jste prostě dovedli rozpoznat a jak jste je dovedli objevit. V tomhle ten román je nesmírně cenný, že vykloubil všechnu estetiku dosavadního realistického románu, který do té doby existoval a už na něho vlastně vůbec nikdo nenavázal. Proust velmi, velmi miloval francouzské katedrály a tady tu jakoby středověkovou architekturu, podle které trošičku je udělána ta růžovcovitá kompozice toho románu, který vlastně nemá děj, nebo děj v tom vytváří jenom čas. Čas, který prostě postupuje dál, řekněme, v této době, na které se pohybujeme, to jenom řeknu, je 1871 až 1922 žil, čili je to doba 19. století. Jenom rychle řeknu, že je to samozřejmě doba, kdy už existovala vlaková spojení, kdy už byly dokonce letecké školy, kdy kulminoval a už byl slavný impresionismus, rodila se dekadence, čili to nejstarší, řekněme v uvozovkách, umění. Už byly prostě telefony, už byly filmy, už byly vlastně rodili se všechny ty možné avantgardní směry, které znáte, o nich si budeme teprve říkat v souvislosti s tím románem, že to je doba absolutního výbuchu, který souvisí samozřejmě s tím, jak se rozvíjela, řekněme, buržoázní společnost, jak se rozvíjel průmysl a tak dál, a rodila se úplně nová vrstva společnosti. A Proust, a to je na tom velice krásné, na tom jeho základním přístupu k životu a ke světu, byl absolutně na straně té šlechty.
Ale potom, a tuhle úplně nesnášel, tuhle vrstvu těchto buržů nesnášel, ale miloval dělníky, miloval ty nejprostší lidi, prostě dělníky, lidi prostě na ulicích, všechny ty mlékařky, všechny, prostě miloval tenhle úplně prostý svět. Thank you.